Aero si mohl vstřelit i hat-trick, to jak bys popsal tu situaci, trefil si břevno, nebo co to bylo? No tak, utahoval jsem si trošku z kluku, že jsem to vlastně chtěl vrátit a Fimu, že mi tam přihrál, tak že jsem si to chtěl ještě narazit do břevno a vrátil se, ale samozřejmě chtěl jsem dát jakoby hat-trick, chtěl jsem dát třetí gól a bohužel no, trefil jsem jenom spodnici, ale gól z toho padl, takže. Dá se teď o tebe čekat, když jsi se konečně rozstřílel, že by mohlo i v dalších zápasech přibít těch bránek víc a třeba i ten hat-trick hned třeba v dalším zápase, co ty na to? Tak já doufám, že jakoby, moje jakoby, že na to navážu z dneška a doufám, že na to navážeme jakoby všichni, celý jako tým, že máme vlastně nějakou šňůru za sebou a ani v těch Kunicích prostě si jich jako nezalekneme a prostě dovezeme minimálně bod tam odsaď. Jak hodnotíš jinak tohle utkání? Hodně chlupy hráli dobře na to, v jakém jsou postavení tabulce. Jde opět vidět, že ta soutěž je vyrovnaná. První poločas byl hodně vyrovnaný, se štěstím jsme se dostali do vedení, ten druhý už jsme ovládli. Jak ho hodnotíš ten zápas? No ano, jako máte pravdu, že první poločas jako nás celkem i zaskočili, ale my máme ty poločasy první si myslím trošku horší, než se do toho tempa jako dostaneme. Ale jak říkáte, mě chlupy hráli dobře. Byli jakoby všude dřív, prostě než jsme se probudili, tak prostě jsme si koledovali hodně nějaký gól a naštěstí si jako nedali gól a druhý poločas jsme už se jako zvedli a už to bylo lepší.